Ahoj děti. Dnes společně probereme stranu nadepsanou O, au, eu, dvě. Začneme prvním cvičením, kde nejdříve čtete zadání. To zní Přečti sloupce. Budeme číst sloupce dosti náročných slov, proto si tato slova připravíme tímto cvičením. Budeme číst nahlas a společně nádech před slovem. Ano, nezapomeneme. Prosím. Auto. Autor. Sauna. Laura. Mouka. Louca. Cole. eu ro so ca cou ca cou sa

Do. A auto jsme již četli. Tak prosím, připravili jsme si všechna slova tohoto cvičení. Přerušte video a prosím, ještě si jednou, dvakrát ta slova přečtěte. Vraťte se, budeme číst ještě jednou společně a přidáme nějaké interaktivní cvičení. Tak, dejte se do toho. Výborně, máte přečteno. Jste zase lépe připraveni. Tak budeme číst sloupečky a při tom čtení se budeme snažit dupnout tím hlasem, důrazem na začátku slova, na první slabiku. Ano? Tak jdeme na to. Nádechy. Auto. Autor. Sauna. Laura, druhý sloupeček. Mouka, louka, koule, euro. Třetí sloupeček. Souka, Kouka. kousá, koulí. Výborně poslední. Melou, vezou, nesou, jedou. Tak. Zase přečtené celé cvičení a nyní slibované interaktivní cvičení. Prosím, poslouchejte kolegu. Koulí. Kolega řekl slovo koulí rozdělíme slovo koulí na slabiky. Koulí. A vy mi nadiktujte tu první slabiku. Co to je za slabiku? Kou. K. O. A když skládám O, tak nezapomenu, že se to skládá ze dvou písmen. O, U. Takže jsme složili slabiku kou. Kousá. Slovo kousá rozdělíme na slabiky. Kousá. A ta slabika první je zase kou. K. O. Tři písmena má tato slabika. Kouká. Tak. Sami. A je to to samé, že jo? Kouká. Kou. Souká. Hmm, tak tady už je něco jinak. Souká. Sou. Diktujte. S. Ou. Výborně. Nemusíte to říkat úplně po písmenech, když víte, z čeho se skládá. Ta velká kytička, ta dvojkytička ou, tak klidně říkejte ou. Koule. Mm -hmm. Tak to už umíte. Kou. Koule. Louka. Mm -hmm. Louka říkal. Louka, lou. Výborně, tak to by stačilo. No a na závěr si tohle cvičení přečteme ještě malými písmeny. A kde nám zůstalo velké písmeno? Mhm. Ve slově Laura, což je jméno a u jmen víme, že ta si nechávají velká písmena na začátku. Bez vám, čteme řádky a hlasem dáváme důraz na první slabiky. Jdeme na to. Auto, mouka, souká, melou. Druhý řádek. Autor, louka, kouká, vezou. Třetí, nádech. Sauna, koule, Kousá nesou. A čtvrtý. Laura euro koulí jedou. Výborně. Takže jsme si první cvičení opravdu připravili. A vy se někomu pochlopte, jak to umíte číst.